Dobrý podvečer, vážení přátelé. Dnešním hostem Studia Beta Svobodného rádia je náš velmi známý europoslanec, pan doktor Ivan David. Je tady u mě ve studiu, což je vždycky lepší, takže pane doktore, vítejte a přeji dobrý podvečer, musím říkat. Dobrý podvečer. Protože máme krásné počasí, svítí nám sem sluníčko ještě. No, málem jsem to prošvih, protože se mi zdálo, že ještě málo hodin. On to mílí. No. Někud. Takže, pane doktore, co se na nás chystají v Evropské komisi, v Evropském parlamentu? Máte nějaké novinky, co se tam dělo? No, chystají toho samozřejmě spoustu. Čím dál nic hůř. Dobrého. To já nevím, tak někdo může něco z toho hodnotit jako dobré. Někdy může jít i korekci původních chyb, ale v podstatě jdou stále stejným směrem, to znamená k větší integraci, k oslabení členských států, jejich vlád, zbavení jejich vlastně suverenity tím, že je tlak na to a ten zřejmě bude dotlačen k výsledku, tlak na to, aby padlo právo veta jednotlivých států, to znamená většinové hlasování v otázkách zahraničních a v otázkách sankcí, takže jednotlivé státy mohou být i proti, ale pokud většina bude pro, jakási kvalifikovaná většina, no tak sankce budou vyhlášeny a budou povinné i pro ty, kteří s nimi nesouhlasí. Ano, ono už se o tom hovoří 2 roky, co vím, že ano. Chtějí zrušit to hlasování ve shodě, to znamená s právem veta, ale chtějí udělat klasické většinové hlasování, což ty malé státy, jako jsme třeba my, Maďarsko, tak jsou odsouzeny v podstatě k funkci takových stážistů. Jenom. No tak zatím odsouzeny nejsou, ale skoro jistě budou, protože víme, že premiér Fiala s tímto postupem také souhlasí, protože oni zřejmě nemají zájem prospívat občanům České republiky, mají zájem prospívat Evropské komisi a těm, kdo skutečně vládnou v Evropské unii, a to jsou nadnárodní koncerny. Já to budu neustále zdůrazňovat, jakkoliv se to někomu může zdát směšné, protože se o tom nemluví, ale je to tak, když se podíváme na to, komu prospívají ty jednotlivé změny, tak prospívají nadnárodním koncernům. V některých otázkách samozřejmě se zdá, že by je mohli poškodit, pokud se jedná o zelený úděl, například při výrobě automobilů a tak dále, ale jako ty koncerny samozřejmě mají daleko širší zájmy a řekl bych, že je čím dál zřejmější, že jaksi obchod má přednost před výrobou a jak tedy zemědělskou, tak průmyslovou, a největší přednost má samozřejmě finanční kapitál. Pro ten se dělá úplně všechno, takže je zřejmé, kdo tedy skutečně vládne. No a pak se samozřejmě nemůžeme divit, že já se zdráhám říkat naše vláda, ale vláda České republiky, která tedy vládne v neprospěch občanů České republiky, tak že se vůbec tedy neobává hněvu lidu, protože se zřejmě spoléhají, že se jim podaří sfalšovat volby. Takže já si myslím, že se jich prostě musíme zbavit. Otázka samozřejmě je, jak. Neustále narážím na takovou představu, že když se sejde hodně lidí na Václaváku, tak vláda padne, ale to nikdy nefungovalo. A pokud někdy byla jakási souvislost mezi pádem vlády a shromážděním na Václaváku, tak to bylo přesně v opačném gardu, to znamená nejdřív padla vláda, nebo téměř padla, pak lidé přišli na Václavák, ale prostě toto k cíli nevede. Jestliže jsem dotazován na to, co k cíli vede, tak
Říkám, ptejte se svých sousedů, koho volili, jestli se přihlásí k tomu, že tedy volili tuto škodnou, která nebo tady zavadí. To je další věc, ale tam samozřejmě máte pravdu, že to věci naprosto neprospělo, přesně naopak, ale tam ty lidi jako nelze úplně vinit, pokud viděli, že předvolební odhady jsou takové, že by ta strana mohla uspět, tak se a nedivím, že ji volili, i když samozřejmě ty předvolební odhady jsou zmanipulované, tak aby se některým stranám prostě odlily nějaké hlasy ke stranám, které budou neúspěšné, to znamená, ty hlasy odtečou do kanálu. Ano, přesně tak, bylo jí 1 170 000 a mě tedy, jsem z toho smutný, ale zároveň jsem to odhadl až na jeden případ dobře, protože já jsem v té své analýze před volbama v roce 2021, tak jsem říkal, já vím, že to je pláč nad rozlitým mlékem, ale jenom pro zajímavost. Tak jsem říkal, že jsem přesvědčen o tom, že se KSČM dostane do sněmovny s těsně odřenými ušima, těsně přes 5%, ale věděl jsem, že ostatní ty malé strany, včetně ČSSD, že se tam nedostanou, nebo jsem to odhadoval správně. Bohužel, mýlil jsem se i v tom KSČM, nedostali se tam i KSČM, takže 1 170 000 propadl pod stůl a samozřejmě v druhém skrutinu na tom viděli nejvíc vládnoucí strany. Ale pojďme zpátky do Evropského parlamentu. Pane doktore, než se dostaneme k zemědělskému výboru, kde jste členem, tak Evropská komise rozhodla, že do 2 let budou zálohované lahve, PET lahve 5 korunama, tak u nás to vychází tak na 5 korun, a budou je potom od těch občanů vykupovat. Ale on to je podvod, protože v současné době Česká republika a lidi v České republice patří k nejpoctivějším tříditelům v Evropě. Já jsem se dočetl, že jsme na 2. až 3. místě a v některých ukazatelích dokonce na 2. čistě. A teď ty obce to vykupují, nebo vykupují, mají sběrné dvory, oni ty petlahve a ty plasty potom se štosují, jakoby prodávají to těm firmám zpracujícím, dostávají na to ještě dotace od státu, potažmo od Evropské unie, a je to zisk obce. Teď, když udělají to, co chtějí, že se bude platit, tak zase to bude ty peníze korporacím, těm řetězcům obchodním, a oni budou si zvyšovat tím zisky, nepůjde to do obcí a budou si to na dividendách odvádět do zahraničí, protože to budou přesně tak dělat, jako to dělali ty obce. Takže zase se podpoří korporace a zase se okrade stát a tím pádem obce. Dá se s tím něco v tom Evropském parlamentu vůbec dělat? No tak můžete samozřejmě to popírat, můžete protestovat a to je tak všechno, co s tím dá dělat, protože ta většina je docela velká, která prosazuje tyto věci. Je to tak kolem 450 ze 700 poslanců. Co to je za lidi, pane doktore? Co to je za lidi? No tak je to taková směs, jednak jsou to fanatici, takový Taliban, řekl bych, té ideologie, že je potřeba zachraňovat přírodu, to je opravdu třeba zachraňovat, ale jako ne všechny cesty skutečně k té záchraně vedou. Tady jde o záchranu něčeho jiného a zřejmě o snahu jak si poškodit některé země, zbavit je dalších příležitostí, a hlavně existuje něco, čemu se říká
vlastní příjmy v Evropském parlamentu. Oni jak si lžou i v těch názvech, takže samozřejmě ty fondy, které mají podporovat mír, tak se používají na nákup zbraní a podobně. Takže ty vlastní zdroje, to jsou platby, které mají platit členské státy, například za odpad, který tedy neprošel recyklací a podobně. Čili tím, jak vypadla Velká Británie, Spojené království, tak tím vypadl velký podíl zdrojů a oni se snaží to nahradit. A navíc podobně jako některé členské státy v čele s Českou republikou, Evropská unie má daleko, řekl bych, větší ambice financovat kde co, než kolik má zdrojů. Takže se snaží získávat peníze tímhletím způsobem, což je samozřejmě velmi nekorektní. Nám nezbývá, než o tom maximálně informovat, aby o tom občané věděli, protože my prostě tu většinu nepřehlasujeme. Vy jste se ptal, se to za lidi, no tak jsou to zelení, že za zelené, nebo ve frakci zelených jsou Piráti, to je zvláště odporná parta, já to nemohu říct si jinak, já se k tomu pak ještě vrátím v souvislosti tedy s mojí osobou, jak se snaží mě poškodit. A pak jsou to socialisté, takzvaní, to je frakce, která se jmenuje socialisté a demokraté. Ani nejsou. Ano, nejsou ani socialisté, ani demokraté. Potom je to část lidovců. Je to zajímavé, že ta největší frakce lidovců, která má asi 220 poslanců, takže se v řadě důležitých otázek štěpí a jejich část hlasuje rozumně. To se netýká našich poslanců. Za Českou republiku jsou tam lidovci TOP 09 a za starosty pan poslanec Polčák a ti pravidelně podporují ty nejhroznější věci, které nás poškozují. No a za ty takzvané socialisty a demokraty je tam poslankyně Maxová, původně tedy zvolená za ANO. Pokud se jedná o ANO, tam se celkem dá odhadnout, jak budou hlasovat. Někdy hlasují tak a někdy onak, čili tam se nedá jaksi spolehlivě a priori říci, jak budou hlasovat, protože někdy hlasují tedy ve prospěch občanů České republiky a někdy hlasují teda s většinou proti zájmům České republiky. Kolik tam má, ano, já vím jenom o paní Charanzonové a Dlabajové. Je tam pět poslanců. Pět poslanců, a ten další jmenost mi neznám. No je tam poslanec Hlaváček, se kterým mám docela dobré vztahy, to je zemědělský odborník, bývalý tedy náměstek ministra zemědělství, a pak je tam poslanec Knotek a poslanec Kovařík. Ty jako moc známí nejsou, oni taky, když se člověk podívá, kolik mají jaksi sledovatelů na Facebooku, tak to se blíží nule. Ano. Nicméně vyvíjejí aktivitu nějakou, takže pan poslanec Knotek někdy teda překvapí tím, že hlasuje podle vlastní hlavy a ne podle fašriftu. A ne podle tlaku. Takže tam je to trochu různé. No a pak je ODS a je třeba odlišit docela přísně ODS v Evropském parlamentu a ODS v české vládě, protože ODS v českém parlamentu, tedy v Evropském parlamentu, se chová dost často celkem odpovědně. Ano. Například v těch otázkách zeleného údělu. Samozřejmě se s nima asi neshodnu v postojích k sankcím proti Rusku, ale prostě v některých otázkách hlasují, řekl bych, racionálně ve prospěch České republiky.
jejího průmyslu občanů. No, pak tam máme poslankyni Konečnou, která je v nejmenší frakci levice. Tam ona hlasuje celkem jako racionálně, to znamená, že nikdy nehlasuje, aby se nedostal do konfliktu s vlastní frakcí. To je třeba v otázkách právě Green Dealu. V otázkách zahraniční politiky je to překvapivé, ale my jako v uvozovkách krajní pravice hlasujeme dost často tedy s levicí. Jo. Je to možná paradox, ale je tam ta snaha prostě o objektivní postoj k těm záležitostem. Takže to, takhle to asi vypadá. Čili jednak jsou tam fanatici, kteří prostě věří ideologii. Timmermans je strašný člověk. Já jsem ho teď viděl podruhé a lépe než předtím, protože byl přímo tedy konfrontován s námi jako poslanci zemědělského výboru. Ano. A skutečně jako takovou míru arogance jsem dlouho nezažil, protože on, jak si předem řekl, diskutovat nebudeme o cílech a s nějakými alternativami nepočítejte, takhle se vyjadřoval. No a byl podroben velmi ostré kritice, asi tak 80% poslanců. No tak co mají dělat, protože zelený úděl zemědělství poškozuje velmi těžce ve všech zemích Evropské unie. Takže oni původně hlasovali pro, aby tedy vyhověli tlaku médií, že všichni zachraňujeme planetu a když všichni likvidujeme zemědělce, no tak samozřejmě zase hlasují ve prospěch zemědělců s výjimkou zelených, jo, protože máme samozřejmě ve výboru zemědělském taky zástupce zelených. A taky zástupce levice trošku má takový svérázný jako postoj, ale on je z Irska a samozřejmě i to irské zemědělství je těžce postiženo zeleným údělem, takže oni jsou trochu rozpolceni ve svých postojích. Na jedné straně chtějí chránit planetu způsobem, který vůbec nepomůže, protože to pokládají za správné, a na druhé straně chtějí hájit zájmy zemědělců vlastní země, když jsou v zemědělském výboru. No takže Timmermans byl podroben velmi tvrdé kritice, to jsem se až divil. Jako volili tvrdší slova, než obvykle volím já. Což se mi nestává, abych tedy v tomto ohledu byl překonáván, ale prostě, a on se ironicky jako usmíval, jako že je má na háku, jo, že prostě si můžou povídat, co chtějí, a že se jede dál, jo, že prostě psi štěkají a karavana jede dál. Ale já si myslím, že to prostě se nedá ustát. Jo, že se to nedá ustát a že můj asistent, který mě říkal před 3 lety, když jsem se optal, že ten zelený úděl nemůže prostě projít, nemůže fungovat, nemůže, tak on Martin Kunštek, on říkal, ale teď ten se nezrealizuje, teď nikdy nic z těch velkých projektů se v Evropské unii nezrealizovalo, jo. Takže já si myslím, že se zrealizovat prostě nemůže, ale to bude prostě takovej výbuch, to bude takovej výbuch, jo, protože to poškodí průmysl, poškodí to sociálně a hlavně je tady souběh poškození po covidu, který bylo relativně ještě mírné v úvozovkách ve srovnání s tím, co přinese Green Deal. A pak tady máme ty protiruské sankce, které se obracejí proti zájmům. Říkáte proti Evropě, ale já mluvím o Evropské unii, tak samozřejmě proti celé Evropě. Já mluvím o Evropě jako o lidech. Ano, jako ano. Ne, o unii. Jako o... Ano, ale i o specificky i o poškodí Evropskou unii. Jo. Čili prostě ten růst cen
zejména energetických zdrojů a potravin je děsivý a pokles konkurenceschopnosti jaksi evropského průmyslu a zemědělství je hrozný. Jo. Já jsem, pane doktore, někde četl, že pokles úrovně průmyslu nebyl ani po válce tak drastický, po druhé válce tak drastický, jako teď. Mluvilo se o nejvyspělejších evropských zemích, tedy především Německo a Francie. No tam samozřejmě jak došlo k té delokalizaci, v podstatě deindustrializaci, odprůmyslnění, prostě protože zase nadnárodní koncerny sledovaly vlastní zájmy a přesunuli výrobu do zemí, kde je levná pracovní síla, kde, a nejenom, že je tam levná pracovní síla, neplatí tam samozřejmě sociální standardy jako v Evropské unii, neplatí tam samozřejmě ochrana přírody jako v Evropské unii a tak dále a tak dále. Čili je to výdaje mnohem levněji. No a daně platí v daňových rájích nebo vůbec nikde. Takže oni nás vytrvale vykrádají. Že pokud chceme hledat tedy společný kořen zla, tak jsou to nadnárodní korporace, zejména tedy finanční. Vypadá to směšně, protože se o tom nemluví, když o tom hovořím, tak to vypadá, jako když si stěžuji na něco, co existuje jenom v mých představách. Ano, oni nevěděli, co to je. No, protože je nepotkáte. Jo? Ta hyperburžuazie, jak toho termínu používá Jan Keller, tak ta hyperburžuazie je neviditelná. Ona nemá zájem se někde prezentovat v médiích, jo? Takže najdete informace o tom, jak rychle rostou jejich příjmy, a to je tak asi všechno, co se o nich dozvíte. Jejich životní styl je takový, že vůbec nepotkávají normální populaci. No, jistě, žijou ve zvláštním světě a prostě se rozhodli zbytek lidstva víceméně zlikvidovat. Prostě proto, protože si myslí, že úplně stačí jako daleko méně lidí, aby obsluhovalo jejich potřeby a ostatní jsou zbyteční. Tak samozřejmě, že je obrovský problém jaksi s populačním výbuchem a že lidí je opravdu mnoho, ale je otázka, co je to mnoho. Mnoho jich je tehdy, jestliže nejsou schopni se uživit. To znamená, že se rodí, aby hladověli. Pak je jich tedy opravdu mnoho. A já tady nechci zabíhat do jednotlivostí, ale byl jsem teď nedávno v Jihoafrické republice na pozvání tamních farmářů, bylo to velmi zajímavé. A pak jsem byl v Tadžikistánu, protože jsem členem delegace Evropská unie středoazijské státy. Já jsem tam nikdy nebyl, ale i když jsem byl v českém parlamentu, v poslanecké sněmovně, tak jsem byl členem delegace Český parlament Kazachstán, protože si myslím, že ty středoazijské republiky jsou velmi perspektivní. A oni tedy objektivně opravdu jsou. Takže si myslím, že by stálo za to jim věnovat pozornost. No a v Jihoafrické republice 28 milionů lidí žije ze sociální podpory, což je neuvěřitelný číslo. Viděl jsem tam ty slamy z toho vlnitého plechu. To je opravdu děsný, tam, když se někdo narodí, jakože se tam nerodí právě málo lidí, tak opravdu nemá vůbec žádnou šanci v životě. A když to srovnám s Tadžikistánem, třeba se k tomu ještě vrátíme, protože to pokládám za velice zajímavý, aspoň ano, z mého hlediska. Tak Tadžikistán má 10,5 milionu obyvatel jako Česká republika. Má tedy dvojnásobnou rozlohu, ovšem
Průměrná nadmořská výška je skoro 3000 metrů. Skoro 90% tvoří tedy vysoké hory. Takže, ale ti lidé se tam uživí. Ti lidé, oni mají 10,5 milionů obyvatel, ale v roce 1993 měli 5,1 milionu obyvatel. Takže tam je jedna z mála zemí nárůst. Tam je obrovský nárůst a když se, oni se na to hrdí. A když jsem hovořil teda tam s jedním úředníkem místním, tak on hledal na internetu, když viděl, že mě to zajímá, na kolikátém místě jsou v porodnosti, a byl velice zklamán, že jsou asi na 18. místě, že nejsou mezi prvními. No, protože myslím, že na prvním místě je Kongo, druhé je Somálsko, takže ty africké země mají porodnost ještě vyšší, tam je to kolem 6 dětí na jednu matku, kdežto v tom Tadžikistánu je to asi 3,8. On sám, ten úředník, byl z 11 dětí, ale říkal, že všichni vystudovali vysokou školu. A on sám jediný vystudoval v Tadžikistánu, ostatní studovali všichni v zahraničí. A já jsem se ho ptal, no a kde žijí teď? A on říkal, no jak, kde žijí? Já jsem říkal, no kde žijí ti sourozenci, co studovali v zahraničí? On říkal, no tady. A já jsem říkal, oni se všichni vrátili. Ano, oni se všichni vrátili. A proč? Jaký k tomu měli motiv, jsem se ptal. A on byl překvapen tou otázkou. Říkal, přece tady mají rodiče. Odtud pocházejí. Jo, oni musí přece pracovat pro svoji zemi. Jo, čili ti lidé uvažují jinak v podstatě zdravě, protože oni cítí odpovědnost vůči vlastní zemi. A oni mají hospodářský růst kolem 8% ročně. Každý rok vzniká 120 tisíc nových pracovních příležitostí. Takže Tádžikistán měl jenom v Ruské federaci 1 000 000 lidí, kteří pracovali v Rusku, posílali peníze domů. Takže byl na prvním místě na světě jaksi v podílu hrubého domácího produktu, který tvoří peníze posílané ze zahraničí. Což je ukazatel bídy. Ale během 20 let se to snížilo na 14%. Asi 47% uvádí Jelena Švihlíková z 90. let. Takže ta země se stará o svoje obyvatele. Oni se uživí. A když jedete po Tádžikistánu, tak tam všude vidíte portréty prezidenta, který trošku jako připomínají portréty Stalina nebo vůdců Severní Koreje. Ty portréty s svým pojetím. Ale na druhé straně ten prezident se o tu zemi opravdu stará. Čili jestliže ti lidé ho respektují, tak ho nerespektují, protože si to vynucuje silou, ale respektují ho, protože vidí na svém životě, že pro ně skutečně pracuje. A je to krásně vidět na výstavbě, protože když jedete kolem domů, které zjevně jsou postaveny tak před 30-40 lety, tak to je teda veliká bída. To jsou takový ty úplně nejubožejší paneláky. A když vidíte tu novou výstavbu, to jsou velice moderní domy, velice dobře vybavené, takže ten pokrok tam zažívá ta generace na vlastní kůži téměř z roku na rok. Čili to je úplně jiná situace než v zemích jako Jihoafrická republika, která teda je sice členem BRICSu, ale její postavení je velice zvláštní. Takže pro mě ta zkušenost byla nesmírně zajímavá. Samozřejmě první, s kým nám sjednali schůzku, byli zástupci takzvaných neziskových organizací,
kteří jako říkali, že je proti nim vyvíjen veliký tlak, že tedy mají problémy, protože jim řekli jejich američtí, ti, co je platí, že, dolary a z Evropské unie, že omezují podporu, protože musí teď podporovat Ukrajinu a nemají dost peněz pro ně. Jo, takže ta paní z té neziskovky říkala, no já ale jsem z toho zoufala, já snad si budu muset hledat nějaké zaměstnání. No. Jo. Ano. Takže jako... Ale z toho je, pane doktore, vidět, jak se infiltruje přes ty neziskovky ta korporátní plutokracie do těchto těch států, kde se snaží udělat barevné revoluce. No, protože tak... to tež v Ukrajině je názorný příklad. Na Ukrajině se to povedlo. V Bělorusku ne. Stálo to údajně 5 miliard dolarů, což není zase tak moc peněz na ten objem práce v uvozovkách. No tak to bylo jenom na ten Majdán, těch 5 milionů dolarů. Já jsem myslel, že to byly celkové náklady na změnu režimu. Viktorie Nulandová řekla, že Majdán, vyvolání Majdanu v roce 2014, No to je otázka, co všechno počítají k vyvolání Majdanu, jestli to je taky podpora, trvalá podpora neziskové. Trvalá podpora, to jsou další peníze. Jo, změna teda školství. A... Ne, to už tam tečou další peníze. Jo, to já... Z čeho by si potom kupoval Porošenko a Zelenský? Tak Porošenko byl magnát, ale Zelenský, z čeho by si kupoval tolik vil, který má, jo, má jich asi 6, jsem se dočetl. To já nevím, tak tyhle ty... Ale ty údaje nebývají úplně přesné. A viděl jsem fotografii, no tak ale... Je to samozřejmě, že to lidi strašně zajímá. Ale je to pozoruhodný, protože oni čtou jaksi s velkým uznáním, jak ty největší multimiliardáři, jak bohatnou. No. To jim jako nevadí. To jsou ti, kteří vlastně mají největší podíl na tom, co se tady děje. A když zjistí, že prezident má 230 tisíc, tak je to pobuzuje, že to je strašně moc. Jo. A já si myslím, že jako kdyby nebral nic, tak je to pořád moc, pokud škodí. A pokud té zemi skutečně prospívá, tak 230 tisíc nejsou žádný peníze. Jo, čili jako dívám se na to úplně jinak a prostě někteří politici jsou za polévku drazí, jak se říká. A někteří, kdyby brali mnohonásobek, tak by se to té zemi vyplatilo. No. Ale my bohužel jsme teda v situaci, kdy máme jaksi vládu, která je to jsou sluhové sluhů. Jo. To jsou sluhové sluhů, protože prostě Evropská unie pracuje v intencích americké zahraniční a hospodářské politiky a my pracujeme tedy v intencích Evropské unie, jo, čili to jsou opravdu sluhové sluhu. A je otázka, kdy dojde ke změně. Já jsem přesvědčen, že k ní dojde. A že i já navzdory tomu, že nepatřím k mladíkům, že se toho ještě dožiju, že to je prostě v řádu let, kdy k té změně prostě dojít musí. No, a pokud by k ní nedošlo, no tak mě bude velice líto mých potomků, protože ten osud, který by nás čekal za předpokladu, že se nevzepřeme tomu vývoji, tak ten by byl opravdu děsivý. Půjdeme, pane doktore, na otázku, kterou mám za úkol se vás zeptat od posluchačů. Já jsem tady měl asi při 14 dní pana předsedu strany PRO Jindřicha Reichla a on tady prohlásil veřejně u mě v rádiu, že hodlá kandidovat do Evropského parlamentu, požádal o podporu a hodlá tam kandidovat z toho důvodu, aby tam změnil postoj Evropské komise, Evropského parlamentu vůči České republice.
Já jsem říkal, když to tady povídal, tak já se s lidmi nehádám. Oni to mají svůj názor, já se s nima nehádám. Nicméně jsem říkal, jak by to chtěl udělat, a on říkal jednáním a tak dále. Pane doktore, když se dostane člověk, který nebude členem žádné frakce do Evropského parlamentu, může tam vůbec, já jsem mu říkal, víte, pane doktore, o tom, že tam většina těch poslanců dostane minutu jednou za čas na projev a to je všechno. Myslíte si, že je takový člověk, který by se tam dostal, který by nebyl v žádné frakci, že by tam něco mohl udělat? Tak jaký důvod teda? To i kdyby byl v té nejvlivnější frakci Evropské lidové strany, tak by stejně jeden poslanec nedosáhl vůbec ničeho. A hlavně všechny ty frakce, kromě naší, a možná částečně té konzervativní, tak vlastně sledují stejnou trajektorii, to znamená směrem k tomu, že z Evropské unie má být jaksi unitární stát se všemi atributy státu, s tím, že jednotlivé státy mají být jaksi postupně se změnit v jakési provincie, které budou spravovány úředníky a nikoliv volenými politiky. No pokud se jedná o pana Reichla, no tak jestli se mě ptáte jako psychiatra, kterého v sobě těžko mohu potlačit, tak já si kladu otázku, když ho tak jako někdy poslouchám jeho výroky, například na tiskové konferenci, kterou měli, jestli on je tak naivní nebo tak giganticky sebevědomý, ale je v každém případě mimo realitu, protože myslím, že někteří občané mu to věří, ale on třeba říká, nedovolím, aby došlo k dalšímu průběhu v imigrace. No co on může nedovolit, on nemá naprosto na nic žádný vliv. Ano. Jo, on může akorát mluvit a mluví, ale prostě on nemá prakticky na nic žádný vliv. A kdyby byl zvolen do Evropského parlamentu, tak by zase neměl na nic žádný vliv, pouze by mohl hlasovati s nějakou skupinou proti něčemu. Ale to vyjde na stejno. Ale prostě ta většina, která směřuje k utužení toho režimu, ta je prostě tak velká, že bohužel, pokud to svými aktivitami nedoženou k naprostému úpadku, který povede k rozpadu Evropské unie, prostě dojde k tomu, že budou naplněny cíle, které si stanovili. To znamená, že jaksi opravdu budeme žít v provincii spravované nějakým protektorem. Otroctví. Jo, my už dneska máme vládu, která je vládou jaksi protektorátu, protože my nemáme vlastní diplomacii. Jako poslední tři ministři zahraničí, to člověk opravdu, vy se smějete, ale to je opravdu to. No, já se směju, víte proč, pane doktore? Náš pan ministr zahraničí Lipavský vyhrožoval Číně. Jo, mně to připadá, jako když hora, teda myš, štěká nahoru. Nebo piští nahoru. Jo. No. Lipavský vyhrožoval Číně a tam se no a zase si musíte položit otázku, jestli je tak hloupý, nebo tak nadutý, nebo... Já bych řekl, že je hloupý a ještě k tomu navedený. Jo, protože to přece je úplně mimo realitu. No, jistě. Jo. Ale další věc, to ještě k tomu panu Reichlovi. Já se říká, že politika je umění možného, ale tady se setkáváme s tím, že někdo se snaží nás přesvědčit, že politika je umění nemožného. A že pan Reichl dokáže nemožné. Nedokáže. Ale víte, co mě zajímá, pane doktore, jste zkušený politik. On tady na jedné straně říká, že on je hlavní hybatel k těm svým příznivcům,
na svržení této vlády a pak ale zároveň jedním dechem prohlásí, že chce kandidovat do Evropského parlamentu, ale to jsou, podle mě to je protiřečení těch snah. Protože jestliže chci něco tady zavíst nebo změnit u nás v republice, no tak se přece nebudu nechávat volit někam do Štrasburku nebo do Bruselu, abych byl mimo toho dění. No já nevím, já tomu nerozumím. Já tomu taky nerozumím, ale slyšel jsem od lidí, kteří ho znají osobně, že on je skutečně naivní a že ho představí o tom, jak funguje svět, jsou poněkud mimo realitu. Takže já nevím, no, ale neumím se k tomu vyjádřit, ale... Ne, já jsem chtěl jenom slyšet, že jako jednotlivec nemá šanci, stejně jako nemáte šanci, vy, i když patříte k největším rebelům v Evropském parlamentu. No, to jsem se taky dočetl. No, my bychom nepatřili k největším rebelům, nebo já bych nepatřil k největším rebelům, kdyby nebylo nutné rebelovat. Já bych klidně byl největším podporovatelem, ale tohle to se podporovat nedá. Jo, tak já nejsem za každou cenu v opozici, i když shodou okolností po většinu svého života jsem jaksi v opozici, ale ono je vždycky čemu oponovat, protože to, co vládne, není nikdy úplně dokonalé, takže vždycky nějaký důvod. Teď si mě připomněl, představte si, že já jsem celý život v opozici. Já jsem byl v koalici pouze v 90. roce v Občanském fóru, ale když potom byly komunální volby v 90. roce v Občanském fóru a já jsem viděl, který lidi se tam dostali a co tam vědí dělat, tak jsem byl už v opozici vůči tomu svému Občanskému fóru, který na to skákalo. Takže já v podstatě, já jsem dostal od mé spolužačky, dlouholeté ředitelky základní školy z Gimplu, spolužačky, tak vlastně od první třídy až na Gimplu jsme spolu chodili, tak ona mi věnovala svoji knihu s básní, vydala krásné, a věnování bylo věčnému rebelu Vladimírovi. No. Takže já jsem taky celý život v opozici. Tak já jsem ale byl i ve vládě, což jako nepřipomínám proto, aby to neupadlo v zapomnění, ale i v té vládě jsme byli v opozici, protože to byla vláda menšinová. Ano. Jo. Ano. Takže vlastně většinová byla protivláda. Jo. Ano. Takže jsem i ve vládě byl v opozici. Jo. No. Ale pojďme zpátky k Evropskému parlamentu a k zemědělskému výboru. Pane doktore, Evropská komise a parlament to odsouhlasil, tak tady dala, já nevím, kolik druhů brouků jako uznanou potravinu pro lidstvo v Evropě. Podle lékařů, mluvil jsem o tom se třemi lékaři, přitom byli odborníci, ale tak řeknu jenom paní nejznámější, paní doktorka Peková, která tvrdí, že trvalé používání hmyzí mouky třeba, tak musí poškozovat zdraví z toho důvodu, protože tělo nedokáže na rozdíl od ptáků strávit a vyloučit chitin. No, to je sice pravda, no, ale my přece požíváme i jiné věci, které nedokážeme strávit, takže jak si vyjdou na druhém konci celkem bez užitku. Někdy to nevím, jak na to někdo přišel, kde se usazuje v těle. Jo. Nevím. No, to si myslím, že nesmysl, kde by se jako usazoval chytin. Jako to je nějaký polysacharid a podle mého názoru prostě, jelikož se nevstřebá ze střeva, tak je jaksi vyloučen. No ale ten hmyz obsahuje hodně proteinů, takže oni se domnívají, že tím nahradí maso, ano. Neboť chtějí postupně zlikvidovat. On to vypadá, že to vycucávám z prstu, že jsou to nesmysly, ale to je pravda. Já to taky čtu. Jo, to oni to myslejí vážně. Já vím. A ti členové zemědělského výboru vidí, že to je blbost, ale nedovolej si proti tomu protestovat. Ježišmarja, až v okamžiku, kdy budou zakázány ty chovy, nebo omezený natolik, což už se na tom pracuje,
v rámci takzvané pohody zvířat. Já nemám nic proti pohodě zvířat a nesnáším týrání zvířat, ale ta pohoda zvířat prostě v některých případech jde ad absurdum, jo? Že ta pohoda zvířat pro ty zvířata vůbec pohodou není, jo? Nebo prostě natolik prodražuje ty chovy, že... A nebo škodí vyloženě lidem. To nevím, jak pohoda zvířat škodí lidem. Pohoda, ale... třeba, vemte si, že tady máme u nás vlky, který v Beskydech udělali těm farmářům na těch ovcích milionové škody, stát jim to odmítá zaplatit. No, já se... Nesmějí se odstřelit ty věci a ty se naučili chodit lovit už teďka jenom na ty ovce. Já se těma vlkama trochu zabývám, protože jsem se setkal s panem Havrlandem, což je chovatel ovcí a starosta jedné obce na Broumovsku, kde tedy vlci tvoří skutečně velký problém. A ten problém je celoevropský. Jo. Oni samozřejmě, já to chápu, jo. Oni jako naléhají na rychlou změnu, ale já jsem je upozornil, že rychlá změna bohužel nenastane. Protože ty věci se začnou měnit, až když nastane veliký průšvih. No a postupně v jednotlivých zemích, dneska dokonce už i v Německu, v Rakousku, roste tlak, v Itálii, aha, ve Slovinsku, prostě v těch zemích, kde mají vlky velké problémy, tak roste tlak na to, aby vlk nebyl chráněn absolutně. Ano. Já proti vlkům nic nemám, ale v kulturní krajině prostě vlk je cizorodým prvkem. Čili jako nechť vlci žijí na severu Skandinávie. Na Sibiři. Na Sibiři, jo, tak my vlkům neupíráme existenci, ale prostě trošku nám tady překážej. Já bych tady mohl doporučit zajímavý dokumentární film, já si vzpomenu, jak se jmenuje, o vlcích, ten film právě získal nějakou cenu, protože to je film, který nechá mluvit na jedné straně ochranáře a na druhé straně, jak se dneska říká, farmáře, a nekomentuje to, takže ten divák si může konfrontovat, jako který názor je mu bližší, který má blíže tedy k realitě a k logice. Já si možná v druhé polovině toho pořadu to připomenu, protože to stojí za to se podívat. Oni ti vlci jsou zajímaví nejenom proto, jaké dělají škody, ale mají význam symbolický, protože nejenom, že jsou i jiné velké šelmy, tak rys zdaleka nedělá takové škody, ale medvědi v některých zemích, třeba v Rumunsku, působí značné škody. Teď, neboť jsou přemnoženi teď na Slovensku. Zabil na Slovensku medvěd, roztrhal houbaře. Nebo nějakého člověka. Ale ukazuje to obecně jaksi postoj Evropské unie k řešení těchto problémů. Vy jste ale hovořili o pohodě zvířat, tohle to je něco úplně jiného, to s pohodou zvířat nemá co dělat. Pohoda zvířat znamená, jak velké mají být kotce, jak má vypadat podestýlka, jo, prostě jestli se ty zvířata mají dívat na televizi, nebo jo, prostě přičemž je to v pořádku, ale ta pohoda zvířat nesmí prostě dospět do takových rozměrů, kdy má být 5 slepic na 1 hektar. Jo. Prostě musí to mít nějakou rozumnou míru, protože co jsem tady u vás na zahradě viděl, ty slepice, to by asi neobstálo z hlediska pohody zvířat. Oni jsou tam spokojení, oni nepotřebujou nějaký obrovský prostor, ale ti ochranáři se domnívají, že by ho měli mít. Jo. Víte, já jsem mám kamaráda, spolužáka, taky z Gimplu, byl to zvěrolékař a fungoval dlouho po důchodu ještě. A ten mi kdysi, když jsem choval slepice za minulého režimu, kvůli tomu, aby jsme si vypěstovali co nejvíc plodin na velký zahradě a tak,
Tak ten mi říkal, víš, oni si slepice myslí, že tohle potřebujou, tohle potřebujou, tohle potřebujou, ale oni si to jenom myslej. Jo, protože v podstatě to nepotřebujou a to stačí malý prostor, protože všechno dostanou. No, ale ty, tam se můžou proběhnout, jsou tam venku, že jo? Nechomal bych slepice v těch klecích. Je to samozřejmě, no v klecích, ale jak velký, že jo? Pokud ta klec je velká a je tam přiměřený počet slepic na přiměřenou, tam byla přiměřený prostor. Neotočila, že jo? No jasně, pokud je to klec 20x30 cm, tak to je nepřijatelný. Ano. No ale ty vejce, které se k nám dovážejí, jsou často z takovýchto klecových chovů, ačkoliv u nás jsou zakázány od roku 2012. Jo, přesto poslankyně Šojdrová hovoří o tom, že takové klece u nás jsou, dávno nejsou. Jo. Je to její neinformovanost, já doufám, že ne lež. Ale teď se bojuje proti takzvaným obohaceným klecím, kde teda těch slepic je několik, zhruba na čtvereční metr. To je asi tak, jako máte tady na zahradě. A oni tam mají drbátka, oni tam mají napáječky, jo, a tak dále. Takže to je úplně, úplně jiná pohoda než klec 20x30 cm. Jo. Ale oni říkají, že ty slepice mají mít volnost, jo, čili chovy ve velkých halách nevadějí. Přitom slepice je schopna rozpoznat 15 až 20 jiných slepic. Oni se vzájemně poznávají, na případě všechny stejní, jsou bílí, ale oni se poznávají. A ta slepice, která se pohybuje v tak velké hale a potkává se tam doslova s tisíci slepicemi, tak je v obrovském stresu, protože neustále naráží na slepice, který nezná. A potřebuje si s nima vyjasnit, která má větší sílu. Takže ty nejslabší kusy jsou uklovány. Jo, ty slepice se chovají agresivně, protože jsou ve stresu. A je to nevadí. To nevadí. Jo, že jsou na podestýlce. Jo, v té podestýlce samozřejmě jsou paraziti, jsou tam bakterie, jsou tam viry, je tam trus. Jo, to nevadí. Jo, a to nevadí, protože se k tomu vyjadřují lidé, kteří tomu absolutně nerozumějí. Teď mi vysvětlete jednu věc. Nedávno se tady v tisku mainstreamu objevilo, že Evropská unie zakázala kvůli ptačí chřipce, která je velice nebezpečná. Tady byla zase nějaká velká nebezpečí, tady WHO uznávala ptačí chřipku, takže se zakázal volný chov slepic a museli být v uzavřených prostorech. Najednou to strašně rychle utichlo. Co si to furt vymýšlejí? No tak jako dám samozřejmě... WHO. No, protože ta ptačí chřipka se šíří prostřednictvím divoce žijících ptáků, takže ty chovaný ptáci by se s nima neměli prostě setkat, čili mají být samozřejmě uzavřený v době, kdy tedy hrozí šíření té epidemie, protože jinak pochopitelně je potřeba vybíjet ty chovy a léčit se to nedá. A to dochází ke ztrátám a navíc se zvyšuje riziko dalšího šíření. Takže to jsou opatření racionální. To svůj smysl má. Otázka je, kdy to je přehnaný, kdy to je racionální, to já vám nezodpovím, protože odborník takový nejsem, ale jak si v té obecné rovině tomu rozumím, že existuje jaksi opatření, které se snaží dosáhnout absolutního vyloučení rizika, což je téměř nedosažitelné, a pak ta opatření jsou gigantická, a nebo jde jenom o zmírnění rizika, teď je otázka, zda to zmírnění rizika je dostatečné. Jo, vždycky je to otázka úvah, kam až zajít. Jo. To jsme si zažili v případě covidu. Samozřejmě. Tam byla ta bezradnost, protože nebyly zkušenosti, a pak tam byl samozřejmě ten obrovský tlak o něch korporací na to, aby se spotřebovalo co nejvíce těch dávek. Těch vakcín, jo. Čili
Pane, ten další téma, docela důležitý téma na závěr první hodinky. Jestli to nedořekneme, tak to necháme po přestávce, je to velmi důležitý. Evropu teď zaplavilo ukrajinské obilí, které se tady musí kupovat, nebo tam to jsem dovolil, aby jsme pomáhali Ukrajině v tom boji. Já jsem už před časem četl, že Ukrajinci už dávno všechno obilí prodali korporacím, takže to sice ukrajinské obilí je, ale zisky z toho prodeje obilí neplynou Ukrajincům, vládě nebo státu nebo lidem, ale těm korporacím. Navíc je ošetřováno u nás zakázanými pesticidy všelijakými. Je tam dokonce, se tam psalo, že to má být i GMO modifikovaný. A tím pádem, že toho tady máme tolik, tak se nevykupuje kvalitní obilí od našich zemědělců. Je to z mýho hlediska útok zase na naše zemědělce. No, tak tomu se jaksi mohu vyjádřit i docela podrobně, protože právě teď v úterý na jednání zemědělského výboru v Evropském parlamentu toto přišlo na přetřes. Tak vidíte, a netuším. A já se vrátím na počátek, jo, protože se pamatuju na to, jak vznikl obrovský tlak na to, že musíme umožnit Ukrajině vyvážet obilí, a vzpomeňme si, čím se tedy argumentovalo. Argumentovalo se tím, že v Africe vznikne hladomor a v Asii vznikne hladomor a že Ukrajinci potřebují nutně peníze na zbraně a já nevím na co. No, na válku. Já, na válku, ale Ukrajina dneska už nemá ani na pouhé přežití. Jo. Ukrajina je země zdevastovaná a naprosto vykradená. Upřímně řečeno, při všech výhradách mi jich strašně líto. Já to myslím zcela upřímně. Je mi jich líto, i když jsou sfanatizovaný a i když jejich prostě názory jsou jaksi podivný, ale oni za to ve své většině nemohou, neboť jsou vytrvalé pod vlivem propagandy. A ta země byla vykradená, doslova vykradená. Podílel se na tom samozřejmě Evropská unie a hlavně ty nadnárodní korporace. Ty nadnárodní korporace totiž na Ukrajině vlastní třetinu zemědělské půdy. Nebo ji mají pronajatou, ale většinou ji vlastní. Takže dokonce i náměstek ukrajinského ministra zemědělství, který byl hostem zemědělského výboru, tak hovořil, říkal naši vývozci a jmenoval ty zahraniční firmy, čili jo, třeba Monsanto je vývozce, to je ukrajinský vývozce, jo, čili jako to není to Ukrajina, jako každý si představuje ty farmáře, kteří v potu tváře jak si s koňma vorají někde na poli starou belu. Jo, tohle to je obilí, který se pěstuje na obrovských rozlohách, kde se používají pesticidy u nás zakázané. Je to stejný jako s tou deindustrializací. Jo, tak tohle to je jakási deagrikulturalizace. Ano, ano. Že oni to zemědělství jaksi vyvážejí do zemí, kde neexistují žádné sociální limity, kde těm lidem není potřeba skoro nic platit, kde je možno s nima jednat jako s dobytkem, kde je možno používat zakázané pesticidy. Všechno povoleno. To znamená, že ta výroba je velice levná. Nechají si Evropskou unii schválit Evropským parlamentem, že není potřeba dodržovat normy. Není potřeba je kontrolovat, protože už jsou kontrolovaný na té Ukrajině. Čili v jedné z nejskorumpovanějších zemí světa se provádějí samozřejmě velice pečlivé kontroly a velice spolehlivé. Jo, čili no a teď k čemu došlo? Došlo k tomu, že naprostá většina toho obilí skončila v Evropě.
A já jsem se ptal jiného náměstka ministra zemědělství Ukrajiny, proč to teda nevyvážejí do té Afriky a Asie? Proč to vyvážejí do Evropy? A on mi na to řekl, my to vyvážíme tam, kde je poptávka. A kdybychom to vyváželi do Afriky, tak to obilí by bylo moc drahý, protože by byly velké náklady jako s tím vývozem. No tak jako je to samozřejmé, že to vyvážíme do Evropy. No a teď začali protestovat ti poslanci, kteří předtím bojovali za to, aby se obilí vyváželo. Ale představovali si, že se nebude vyvážet k ním. A teď jsou zděšeni. Takže protestovali Rumun, protestovali Poláci, protože tam je toho nejvíc. Polsko má dneska 200% skladovaného obilí proti normě. Ukrajina, pardon, Rumunsko má asi 160%. Na Slovensku mají obrovské množství. No a co udělali tyto země? Prováděli kontroly, zjistili, že jsou tam pesticidy, které jsou v Evropě zakázané, že jsou tam plísně a že to obilí dlouho skladované v nevhodných podmínkách. No a protestovali proti tomu a dosáhli toho, že do konce července nemusí Polsko, Slovensko, Rumunsko, Bulharsko, no pět zemí, někoho jsem asi vynechal, Maďarsko, nemusí dovážet ukrajinské obilí. Česko tam není. Česko tam není, čili Česko bude dál dovážet ukrajinské obilí a ty země, které ho nebudou dovážet, protože byly poškozeny tím ukrajinským obilím, tak dostanou kompenzace 100 milionů euro za to poškození, jo, čili my pomáháme Ukrajině a pak z vlastních peněz rozdáváme těm, který jsme, kteří jsou poškozený tou pomocí, jo, jako, no to je naprostý vrchol arogance a ještě tam rumunský poslanec říkal, že bohužel došlo k tomu, že ty trhy, které mělo to ukrajinský obilí, získalo Rusko. Takže hladomor tam není, protože tam obilí vyváží Rusko. A to má obilí pořád? Místo Ukrajiny. No to já nevím, já jsem ho nekontroloval. Já jsem ptal, jestli ho má pořád. Já to nevím, ale fakt je, že ho tam vyvážejí. K nám ho vyvážet nesmějí samozřejmě. Takže vrátíme se k tomu, máme 20. hodinu. Ano. My si dáme teďka 4 hodinky přestávku, vážení posluchači. Vy můžete psát SMSky na pana doktora Davida na studiový telefon 731 720 756 a ve čtvrtá 9 se zase tady s panem doktorem Ivanem Davidem budeme povídat a na eventuální dotazy odpovídat. Takže teď nějakou tu pěknou písničku si dáme a ve čtvrtá na 9 zase naslyšenou. Máme po přestávce a já tady ještě jednou vítám europoslance Ivana Davida. Dobrý večer ještě jednou. Dobrý večer. Pane doktore, vy jste začal hovořit o těch vlcích. Ano. A teď jste o přestávce získával nějaké informace. Ano. Tak. No já jsem hovořil s panem inženýrem Havrlantem a on mě potvrdil, že ten film se jmenuje Vlci na hranicích. Je to dokumentární film o tom, jak se tedy staví takzvaní ochranáři k problematice a jak se k tomu staví zemědělci a jak si občané obce, kde tedy vlci tvoří problém. V lednu došlo k nálezu mrtvého muže 64-letého, který byl pravděpodobně napaden vlky a byl prakténě sežrán. U nás, tady a kde? Asi na tom Broumovsku. Já bych se teď musel podívat zase zpátky, kde to bylo. Jo, jinak se tomu věnuje stránka Vlk trávu nežere. Problematice vlků u nás. No, to nehledejte, každopádně to bylo v Čechách tedy. No, to právě abych... V České republice, abych to vzal. Ne, asi to v Čechách nebylo.
Je to v Polsku. V Polsku. Hmm. Josef Mazur se jmenoval ten tak muž. Tak to nebylo v Česku, v Polsku. Na Slovensku dostal medvěd nějakého člověka. To jsem četl na našich mainstreamových stránkách. No samozřejmě, že ti obyvatelé jsou zděšení, když prostě přiběhne devítiletá holčička z lesa, kde šla na borůvky, protože potkala vlka. No. Jako neměla červenou čepičku a nebyla to pohádka. Prostě ti vlci vědí, že lidé jsou neškodní, to jsou inteligentní zvířata. Já jsem bohužel pořád nespracoval ten dokumentární materiál, který jsem tam natočil s těmi lidmi, kteří se s vlky setkávají. A jeden z nich říkal, že působil v Kazachstánu a v Turecku, protože tam sledoval, jak oni chovají ovce. A že řekl v Kazachstánu, že by si rád zastřel vlka, oni se mu smáli, protože vlků je tam hodně, ale vlka neuvidíte, vlci jsou nesmírně plaší, zatímco u nás vůbec plaší nejsou. Tak, ano, to jsem taky četl. Čili ano. Změnilo se jich chování. Jo, tak říkal pan inženýr, prostě vidím vlka, hodím po něm kámen, on popoběhne o 3 metry a dál na mě kouká, jako co bude dál. Jo, čili vlci samozřejmě kdykoliv útočí, tak riskují zranění, které může vést k jejich konci. No, pokud napadnou ovci, tak vůbec žádné riziko jim nehrozí, ano. Protože ovce je naprosto bezbraná. Takže samozřejmě oni zcela logicky, inteligentně volí takovou kořist, která je nemůže nijak ohrozit. Takže jako tolik prozatím k vlkům. Jinak mě pan inženýr oznámil, že dnes se v Evropském parlamentu jednalo o vlcích, ale nebylo to v zemědělském výboru, protože nám bylo v zemědělském výboru řečeno, že nám do toho nic není, že to je věcí výboru pro životní prostředí, jeho výhradní pravomocí. Jo, čili viděl jsem zatím dvě slyšení o vlcích, kam si vždycky pozvou odborníky na vlky, kteří, mně se moc líbilo, že hovořili o tom, že je ohrožen genofond vlků, protože jich je málo. A tak se zeptal německý poslanec, kolik by těch vlků mělo být, aby jako jich bylo dost. A ten odborník řekl, co nejvíc. Jo, čili jako nemá smysl s nima vůbec diskutovat. Je to. Tak. A jinak k tomu výboru ještě bych dodal, že další krásné téma, jenom tak jako o čem se jedná, tak ano, úterý další téma byly marmelády, džemy a medy, jo, hlavně medy, protože samozřejmě včely jsou předmětem velkého zájmu. S tím, že si stěžují producenti medu, že se k nám dováží nekvalitní med z Číny, kde údajně včely jsou chovány v halách a krmeny cukrem. Jo? To se mi zdá neuvěřitelné, ale oni to tam tvrdili. A že prostě med má být o nějakém zákazu dovozu vůbec neuvažují, protože zase nadnárodní firmy jsou těmi dovozci. No, jistě. Takže oni jsou mocní a nikoho ani nenapadne, aby se jim nějak překáželo. Takže prý má být věc vyřešena tak, že na obalu bude uvedeno původ toho medu. A pokud jde o směs, tak tam přesně má být procento, z které země kolik procent. Jo, tak to je tak dětinský, co pak my tomu věříme, co tam je napsáno. Jsme padli na hlavu. Tak jsem se přihlásil a řekl jsem, že mám zajímavou zkušenost, že ty údaje tam jsou. Že jsem se byl podívat v obchodním řetězci a na láhvi s medem bylo napsáno, že obsahuje směs medů z Evropské unie a ze zemí mimo Evropskou unii. Takže ta informace tam je. A nic se říká. Každý, kdo má mikroskop, si to může přečíst. Jo. No. Jo.
Takže jako, no, to je přece bizarní. Přece logickou cestou by bylo zakázat dovoz z těch zemí, kde prostě ten med nemá náležitou kvalitu, nesplňuje podmínky, případně může obsahovat viry, což právě se taky děje u těch medů z Asie. Taky se dováží medy z Brazílie, jo, čili postupovat se má jinak, ale to nejde, protože nadnárodní korporace mají daleko větší vliv. Takže se řeší takové problémy. Další téma bylo vymírání zemědělců. V celé Evropské unii mládež nemá zájem o to pokračovat. Je to pravda. A když mají zájem, tak nemají šanci získat půdu, protože je drahá. Jo, protože prostě přeplatějí zase ty velké korporace, které skupují půdu. Jo, čím to vyřešejí? No, jako rozdají peníze zase z Evropské unie, že se vyberou peníze od těch států a dají se. A je otázka, jestli to pomůže, jo? Protože oni taky bojují proti klimatickým změnám. Otázka je, jestli dojde ke změnám těch změn. Asi nedojde, ale bojují. Stojí to obrovský prachy a úsilí. Jo, další krásný téma, ale já asi nebudu do toho už dál zabředávat. Povídejte. Ještě se tam prostě hovořilo o dalších problémech, ale jenom jsem tím chtěl říci, že se tam hodně mluví, že se tam mluví o reálných problémech, ale to, co uniká, je řešení, protože to řešení je nedosažitelné vzhledem k tomu, že vždycky zatím někde stojí nějaký zájem, který je daleko silnější, než je vliv těch orgánů Evropské unie. Jistě, protože ta Evropská unie musí, jak jste říkal, poslouchat ty korporace. Tak, první dotaz. Dobrý večer, Vespolek. Rád bych se zeptal pana Davida. Za SPD, potažmo pan Okamura, jednal s odbory za účelem generální stávky. Je vůbec nějaká šance na tu generální stávku? Jinak velký dík SPD za jejich neunavný boj proti pokrytcům a hlupákům. Zdraví Jiří Langmajer, Horní Bezděkov. To je tady hned vedle. Ano, já jsem byl včera v Liberci na demonstraci proti vládě a slyšel jsem tam zákulisí, nevím, jestli o tom někdo hovořil na pódiu, a v zákulisí jsem slyšel, že z odbory se jedná o případné generální stávce, ale neslyšel jsem, že by teda bylo dosaženo nějaké dohody, ale samozřejmě nejdřív musí proběhnout nějaké jednání, protože to není jednoduché. Upřímně řečeno, ti odboroví funkcionáři si nemohou dovolit bez souhlasu svých členů něco vyhlašovat. A ti členové samozřejmě mají svoje zájmy. Takže oni jsou často rádi, že mají vůbec nějaké zaměstnání a nechtějí bojovat proti firmě, která je zaměstnává tím, že ji budou poškozovat generální stávkou. Jo, čili to říkám jaksi obecně. V řadě oborů existují provozy, které jsou nepřetržitý, takže jako tam stávka může být jenom symbolická. A řada občanů nebo těch odborářů hovoří o tom, že by si přáli stávku, ale v okamžiku, kdy se o ní jedná, tak oni nechtějí slyšet. Jo? Čili není to jednoduché ani pro ty funkcionář. Já jsem se, pane doktore, takhle dočetl, že velký boss a kandidát na prezidenta Středula, já se divím, že ho tam ještě nechali, tak že na svém Twitteru uvedl, a teď to mám převzaté zase od jiného sociální sítě, uvedl, že se odbory, že vstoupí do stávkové pohotovosti, ale za tři dny to z jeho Twitteru zmizelo. I to, že ta stávková pohotovost. Takže ono to s tou generální stávkou nebude tak jednoduché. Samozřejmě, že to nebude ale jednoduché. Ale bez ní ta vláda by bez ní nepadla.
No, teď je otázka, jak dlouho by musela trvat, aby tedy, jak si vláda uznala, že ta míra trpělivosti byla překročená a že tedy odstoupit musí. To nevím. To taky nevím. Tak vezmeme teď telefonát, vezmeme si tady sluchátka, aby jsme to slyšeli. Tak. Trošku se mi tady zamotaly dráty. Dobrý večer, Pepo, ale krátce, prosím, pěkně. Určitě, já chci jenom poděkovat panu doktorovi, zdravím vážený pane kapele, zdravím váženého pana doktora. A já se chci zeptat na ten dvojí metr. Na ten dvojí metr, že tady se zavírají lidé za symboly, a pak je člověk, který vyzývá k vraždám a Bůh ví k čemu a nic se neděje. To mě hrozně trápí. Děkuju moc a poslouchám dál. Díky. Dobrou noc. Tak, pane doktore. No, já bych rád poděkoval tazateli a všem těm, které to trápí, protože pokud nás to bude trápit, pak se budeme snažit proti tomu něco dělat, pokud nám to bude lhostejné, tak se samozřejmě nic nestane. Já jsem přesvědčen o tom, že a teď nevím, jak to říct, aby to nevypadalo jako legrace, jo. Pravda je strašně důležitá, protože pokud se budeme orientovat podle nepravdivých údajů, tak samozřejmě nedospějeme ke správným řešením, nanejvýš nějakým omylem. Takže dvojí metr je jeden ze způsobů, jak tedy podvést někoho, to znamená, jak někoho uvést v omyl, jak tedy pravý zákon, abychom za účelem dosažení vlastního prospěchu. Takže ten dvojí metr je typický. Mně strašně vadí popírání genocidy. Strašně mě to vadí. Jo, zejména pokud genocidu popírají soudy. Jo. Protože genocida probíhala na Ukrajině, a to proti obyvatelům Ukrajiny, a to v těch východních územích probíhala tam 8 let. Jo, čili pravda je taková, že Rusko skutečně vpadlo na Ukrajinu a je agresorem, ale je lež, že ta agrese byla nevyprovokovaná. Jo, jestliže někdo bombarduje města na Donbasu, vraždí tam lidi vlastně vědomě, civilní obyvatelstvo úmyslně, pak je to genocida. A jestliže o tomto se nesmí mluvit, pak je to popírání genocidy. A to popírání genocidy má na svědomí soud, který bere v úvahu jako genocidu válečné operace, protože genocida je úmyslný trestný čin. To znamená, jestliže dochází k civilním obětem při válečných operacích, tak je třeba odlišovat, jestli ty osoby jsou úmyslně vražděny, anebo jestli se jedná o zabití, které bylo neúmyslné, protože ty útoky směřovaly na nějaké vojenské cíle. Já si velmi dobře pamatuji a nezapomenu to do smrti na bombardování Srbska v roce 99. V roce 99, kdy se ve vládě hlasovalo o tom, že souhlasíme s tím jako vláda, že dojde k vedlejším ztrátám, přeloženo do češtiny k ztrátám na civilním obyvatelstvu. No a vláda s tím vyslovila souhlas. Jo, to znamená, a to není genocida, protože to není úmysl,
pokud se útočí na vojenské cíle. Pokud se ale útočí na vlak... Nemocnici. Nemocnici, v televizi, televizní stanici, tak to nejsou vojenské cíle. A jestliže se tedy přitom počítá se smrtí nějakých osob a je to úmyslné, tak podle mého soudu, nejsem právník, je to genocida. A pokud si poslechneme argumentaci, já jsem neslyšel žádného ruského představitele, který by vyzýval k vraždění Ukrajinců. Ale slyšel jsem opakovaně ukrajinské představitele, kteří vyzývali k vraždění Rusů. Ano, říkají Moskalové. Takže, no, mně se nelíbí toto označení Moskala, taky se mi nelíbí, když Rusové o Ukrajincích mluví jako o chochlech. Jo, prostě urážlivé výrazy se mi nelíbí, protože nesnáším rasismus. A já při té příležitosti bych chtěl říct, že společenství Prak založilo transparentní účet u FIO banky pro podporu magistry Martiny Bednářové. To je ta učitelka, která si dovolila ve škole hovořiti o tom, co se děje na Ukrajině, a byla vyhozena z práce a teď bude ještě trestní řízení, a to 22. června o 9 hodin v Justičním paláci ve Vršovicích kvůli paragrafu 405 popírání genocidy. Tedy stejného, jako jsem byl odsouzen já. Ano. A doktor Skála. Taky Skála a Jiří Václavík. Ano. Čili jako vy jste popírali genocidu. Ne, nepopírali, ani slovem. Ani slovem. My jsme si dovolili hovořit o faktech, která odpovídají, která vypovídají o tom, že nemuselo na té Katyni být tak, jak se dneska prezentuje. Ano. Že jsou fakta, a ještě tam Pepík Skála v tom pořadu řekl, že to je otázka pro badatele, historiky a vědce, aby to zjistili. A za to jsme byli odsouzeni podle paragrafu 45. Dnes už se otázky klás nesmějí. Prostě je jasno. Ano. Je jasno v hlavách soudců, některých politiků. Věda je úplně na vedlejší koleji. Takže i pan Timmermans hovořil o tom, že nedovolí, aby se popíraly vědecké poznatky. A já jsem mu na to řekl, že jsem proti popírání vědeckých poznatků, ale jsem také proti tomu, aby byly finančně podporovány jenom takové výzkumy, u kterých je předem jasné, k jakým dospějí závěrům, protože je spolehnutí na ty vědce, že si za to nechají zaplatit. Takže takováto věda, kde se nesmí klást otázky a nesmí se hledat odpovědi, ať už se jedná o vědu společenskou nebo přírodní, prostě to je něco pro mě naprosto nepředstavitelného. A já tady přečtu číslo účtu toho transparentního účtu 25 02 56 73 72 a je to FIO banka 2010. Jo, čili 25 02 56 73 72, a na tom účtu už tedy je docela slušná suma. Jde o to, že paní Bednářová je bez zaměstnání, je v tíživé sociální situaci, protože její manžel má také minimální mzdu, a takže jsme se rozhodli vzhledem k tomu, že má náklady na advokáta a tak dále, takže ji podpoříme. Já říkám my, ale já teda nejsem členem společenství Prak, ale samozřejmě, že jako tuto aktivitu podporuji. Takže já jsem velice rád, že prostě existuje taková iniciativa, a jsem rád, že jsou občané, kteří cítí
že je potřeba jaksi podporovat lidi, kteří se nebojí říkat nahlas svoje názory, zatímco u nás tedy se stále více projevuje cenzura, stále více směřujeme ukrajinizaci, ano, o které se hovoří jako o Ukrajině, jako o demokratickém státu. Přitom tam bylo zakázáno jaksi mnoho televizních stanic, novin, politických stran. Jsou zatýkáni vězněni novináři za svoje články a to je demokracie, která nám má být asi vzorem. Takže takovou demokracii, ať si strčí za klobouk, já bych se docela spokojil s demokracií bez přívlastku. To znamená, kde se tedy demokratické svobody skutečně mohou uplatňovat. A dodržovat z obou stran. Jinak já bych jenom právě k tomu, že za stejný paragraf jsme byli my tři a Svobodné rádio, jako spolek, odsouzení. My tři jsme byli odsouzeni na 8 měsíců s odkladem na 5 let, to znamená maximum, přičemž o neumyslném zabití dostal řidič, který neumyslně, ale zabil člověka, tak dostal 8 měsíců stejně jako my, ale jenom na 18 měsíců. No. Jo, ale my na 5 let, tak je tady vidět. Takže my máme odvolací soud 7.6., a pokud odvolací soud potvrdí tento rozsudek, tak nám třem, tedy mně, Josefu Skálovi a Jiřímu Václavíkovi, který má spisovatelský pseudonym Jiří Šifrín, tak hrozí totiž jedna zásadní věc. Pokud by pan Šifrín, ten už nevystupuje, to byla jenom jedna akce, ten k tomu přišel jak slepý houslim, ale pokud by Josef Skála nebo já jsme pokračovali ve své činnosti, tak by to bylo v rámci té platné podmínky pokračování v trestné činnosti a mohli by nás okamžitě zatknout, to znamená tak jako Ivana Kratochvíla, že tam přijde v noci kránu urna, vyrazí dveře, odvleče do vězení, protože pokračujeme v trestné činnosti, kdy hovoříme o tom, co se jim nelíbí, a můžou nás to vězení bez soudu držet rok. Ale Ivan Kratochvíl nepokračoval v trestné činnosti, on už dál peníze dětem na východní Ukrajinu neposílal. No neposílal, je trestné, ale taky za to ještě pořád souzen, ale ano, v té době... Přesto byl zatčen. Ne, on to udělal a za to byl zatčen. Ano. Ano, za to, ale tím způsobem, že tam byl přes tři měsíce ve vyšetřovací vazbě. Ano, byl zatčen, aby byl vazebně stíhán. A navíc musel zaplatit 1,5 milionu kauci, dodržuje, teďka má hlídací takzvaný probační službu, že ho tam musí, on musí být doma od 10 večer do 5 ráno a chodí ho kontrolovat. Ano. Jo, a za s tím se nic neděje. Takže pokud my bychom, teda Pepa Skála by dělal dál veřejné projevy, já bych vysílal v rádiu pořady, které vysílám, tak by nás mohli okamžitě... Vysílat můžete, ale nesmíte říkat nic závadného, například pravdu. Ano, přesně tak. No. Přesně tak. Ale tady je, víte, co je tady to zrůdný, pane doktore? Oni kdyby řekli, že to platí, ten rozsudek, a já bych pokračoval v trestné činnosti, tak v normálním státě bych měl být vyšetřován policií, obžalován u dalšího soudu a ten další soud by mě měl do toho vězení poslat. To se u nás neděje. Takhle se pokračuje, když je podmínka. Ne, oni tady dělají to, aby zastrašili všechny lidi, že rovnou ty lidi zbalí urna jako zločince nejhoršího, jako teroristy a zavře je do vězení, kde ti lidé. Víte, já jsem si vzpomněl na takový kreslený vtip od kreslíře Kantorka z 60. let, jak sedí takhle dva vězňové ve vězení a ten jeden vězeň říká tomu druhému,
vězňovi, politika je svinstvo, že jo, pane prokurátore? Jo, čili jako ono se může dít ledacos. A tato činnost některých soudců může být právem přehodnocena, protože podle mého názoru je to naprosté jaksi zneužívání moci a jaksi uvidíme, co se bude dít, ale já si myslím, že by měli být po právu potrestáni. No tak tady ten soudce byl, ale nebudeme se to... Já jdu, ano, jistě. Vážený pane Davide, zvyšuje nebo snižuje se IQ lidí? Jsou mladé generace chytřejší nebo je mám za blbce oprávněně? Čím to případně je? První otázka je, co je to IQ, jo? Tak každý ví, že je to inteligenční kvocient. A jeden z psychologů, který bývá citován v té souvislosti na otázku, co je to IQ, odpověděl, IQ je to, co měří můj test. Jo? Čili samozřejmě je tam velká závislost na tom, jakým nástrojem je inteligenční kvocient měřen. Takže se může dojít k celkem různým výsledkům podle toho, která část inteligence se měří, protože inteligence je samozřejmě velmi komplexní, obsahuje jaksi řadu různých schopností, z nichž je to jako paměť, orientace v prostoru a tak dále a tak dále. A takže v některých oblastech někteří lidé selhávají a v jiných naopak jsou vynikající. A pak se z toho vypočte jakýsi vážený průměr, na to je metodika samozřejmě odborná, a pak se stanoví IQ. No samozřejmě pokud je někdo zvyklý vypracovávat testy, tak dosahuje lepších výsledků, než někdo, kdo vidí nějaký test poprvé. Pokud lidé mají vzdělání, ale nejsou příliš inteligentní, tak dosáhnou možná v některých testech mnohem lepšího výsledku, než někdo, kdo je inteligentní a vzdělání nemá. Jo, čili je to problém, je to opravdu problém. Předpokládá se, že IQ klesá, nebude to nějak dramatické, prostě proto, že IQ je dědičné do značné míry a prostě osoby s vyšším IQ mívají méně potomků. Ale pozor, také osoby s velmi nízkým IQ mají málo potomků. Jo? Čili jako ta věc není tak jednoduchá. A k tomu bych ještě řekl to, co nám řekl pan asistent, když jsem v roce 73 chodil na přednášky z genetiky, kdy tam někdo poznamenal, že prostě blbých lidí přibývá, tak on říkal, víte, problém je v tom, že my potřebujeme, aby někteří lidé vykonávali taky jednoduché práce. A za první republiky, když přišlo do módy testování IQ, které pochází teprve z roku 1905, jo, předtím se nikdy neměřilo, tak zkoumali řidiče tramvají Pražského dopravního podniku, kteří měli nějaké havárie. A zjistili, že ta skupina těch řidičů se dělí na dvě skupiny. Na ty, kteří mají nízké IQ a na ty, kteří mají vysoké IQ. Nikoliv ty, kteří mají průměrné IQ. Ty tam byly málo zastoupeni. A vysvětlení jednoduché. Ti, kteří mají malý IQ, prostě na to nestačí. Jak mi řekla matka jednoho mentálně retardovaného, on má řidičák, ale on to neumyslí. On přijede na křižovatku a on to neumyslí. Jo? A kdežto ti lidé, kteří mají vysoké IQ, tak myslí na něco jiného, když řídí. Jo? Prostě myšlenky jdou jinudy, protože to řízení je nezaměstnává. Ano. Jo? Čili jako není to tak jednoduchá záležitost. Jo? Čili tím jsem se snažil velmi rychle jaksi popsat problematiku. Neodpověděl jsem jednoznačně na otázku, ale vysvětlil jsem, proč není tak jednoduchá.
Já jsem čet, já to řeknu velmi zkrátce, já jsem čet článek na mainstreamu o tom, že nějaká americká univerzita dlouhodobě dělala vztah generace na generaci, co se týče, a přišli, že vrchol inteligence, oni přišli, zkoumali vztah inteligence rodičů a dětí. A přišli na to, že vrchol, kdy byly děti inteligentnější než rodiče, byl v 60. letech. A od těch 65. zhruba roku to klesá, klesá, a dneska to nabralo díky tomu školství, který je ve škole. No, ale školství nemění vaši genetickou výbavu. Čili zase mluvíme o výsledcích testů, nikoliv o inteligenci. Ale v podstatě jdeme dál. Dobrý den, pane Davide. Rusko údajně vyváží obilí do Afriky zadarmo. Proto je ukrajinské obilí v Evropské unii. Zde to někdo zaplatí. S pozdravem, Mirek. No, takhle to asi nebude. Já nevěřím tomu, že by Rusko vyváželo obilí zadarmo. To jako... Nemohu to úplně vyloučit, ale velmi o tom pochybuji. Ale pokud samozřejmě jaksi je usnadněn vývoz ukrajinského obilí do Evropy, no tak k němu dochází. Jak jsem o tom hovořil, onen náměstek ministra zemědělství Ukrajiny jako říkal, že do Afriky nevyvážejí, protože by to bylo příliš nákladné a to obilí by bylo neprodejné, kdyby ho vozili příliš daleko. Jo, čili oni ho vozí do přístavu ve Španělsku, v Nizozemí, což taky není úplně blízko. Vozí ho nákladňáky, ty nákladňáky mají absolutní přednost, takže ty ostatní nákladňáky čekají, až Ukrajinci s ukrajinským obilím vyvezou obilí do Evropy. Jo. Vyváží ho po železnici a je nedostatek vagónů. Jo, takže těch problémů je celá řada. Rusové skutečně asi obsadili některé trhy tradiční, ale jedná se o trhy, čili kdyby ho vyváželi obilí zadarmo, tak by to asi nebyly trhy. Víme, že Sovětský svaz dovážel do Československa v roce 1947 obilí, kde byla velká neúroda. Ale bylo sucho hrozně. Bylo sucho. Jo, a taky to nebylo zadarmo, ale bylo to v době, kdy bylo sucho i v Rusku a bylo to samozřejmě snaha politicky ovlivnit situaci ve prospěch komunistické strany. Tak, ano, byl to politický akt. Tak jdeme na dobrý večer. Když poslouchám pana doktora a jeho zkušenosti i fakta z Evropské unie s tím, že tam vlastně toho mnoho naši poslanci nezmohou, než kvůli nic, tak mne baví, když všeliká nová hnutí nebo strany typu odchod z EU či pro pana Reichla nás přesvědčují o tom, jak za nás budou hrdině bojovat v Evropské unii, abychom je zvolili do europarlamentu. Teď se to ztratilo. Přičemž jde jen o sesbírání voličů SPD, případně ANO. Je to legrační, avšak i smutná politika. Pevné zdraví přeji, Marian K., Severní Morava. Já myslím, že to hodnocení je výstižné. Pochopitelně ti, kteří nemohou nebo nechtějí popřít, že máme jaksi s členstvím v Evropské unii jaksi problémy, jako například Kateřina Konečná, tak ta slibovala před minulými volbami, že se bude zasadí pro jiný směr v Evropě, no tak, že by se, jako i kdyby měla tu vůli, tak toho nedosáhne. Jo? A já pochybuji, že má tu vůli, jo? Tak mimochodem. Takže bohužel tudy cesta nevede a když se mě ptali, co tam teda dělám, no tak já jsem předem, než jsem tam šel, tak jsem říkal, že se budu snažit informovat maximálně o tom, co se tam děje, aby lidé měli informace a mohli se sami rozhodovat. A o to se snažím, ale nikdy jsem netvrdil, že prosadím zásadní změny. To jste netvrdil za prvé a za druhý. Paní Jourová před časem, já nevím, jak je to dlouho,
tak v nějakém tom svým výsledku, nějakým tom svým projevu, nebo jestli to byl nějaký článek, tak tam jmenovala Ivana Davida jako jednoho z největších, ne, ona neřekla rebel, ale škůdců v evropským jednotným, téměř jednotným evropským parlamentu. Jo, a varovala před SPD a před podobnými stranami tohoto typu, když to přeložím do češtiny, vlasteneckými. No, tak já zase varuji před osobami, jako je paní Jourová, které nám velice škodí, mimo jiné, snahou o prosazení takzvaného boje proti dezinformacím, to znamená jiným informacím, než se jim hodí. Ano, ano. Já tomu říkám, že to oni bojují proti skutečné pravdě. A oni jsou škůdci. Jsou škůdci, ano. Oni jsou škůdci a my se snažíme bojovat proti škůdcům, ale jsme v menšině, škůdci bohužel stále vítězí. Dobrý večer, vážení pánové. Jaké je stanovisko SPD k projevu prezidenta v Terezíně? Zdraví Magda z Prahy. Než dám slovo panu doktoru Davidovi, tak jenom bych chtěl říct, že Okamura se k tomu vyjádřil naprosto jasně, uvedl to na tom svém Twitteru, bylo to i na Facebooku, takže to samozřejmě odsoudili. A teď, pane doktore, vy, kdyby se k tomu mohl vyjádřit? Já jsem sice členem předsednictva, ale v době, kdy byl ten projev, jsem byl v Bruselu, takže ten projev mi jaksi unikl, takže ještě jsem si ho neposlechl. Možná, že se k tomu odhodlám. A takže znám jenom komentáře. Ty komentáře ze strany SPD jsou samozřejmě negativní. No, co se dá čekat od pana Pavla? Myslím si, že celá jeho životní dráha dokazuje, že je prostě ke všemu ochotný. Já říkám, že to je jejich prezident. No, je to jejich prezident samozřejmě. Přesně tak. Zvolený našimi zmanipulovanými voliči. Dobrý večer, pánové. V poslední době se pořád mluví o rasismu. Ale taková otázka vyvážení ukrajinského obilí do Afriky, který není dobré pro nás, Evropany, není toto opravdový rasismus? Děkuji, Lubomír z Mannheimu. Ale já teda ještě jednou mi to přečtěte. Já tomu teda moc nerozumím, my tady neříkáme. No, ještě dobrý večer, pánové. V poslední době se pořád mluví o rasismu. Ale taková otázka. Vyvážení ukrajinského obilí do Afriky, které není dobré pro nás, Evropany, není toto opravdový rasismus? Jo, jakože rasismus, že se podřadné obilí... Že jsme řekli, nebo já nevím. Ne, že jsme řekli. No, já jsem neřekl, že se má do Afriky vyvážet podřadné obilí. Já jsem řekl, že oni říkali, že se snaží Afriku zachránit před hladomorem hrozícím, když se tam nedostane ukrajinské obilí. Ale o kvalitě toho obilí jsme hovořili až v souvislosti s náma tady. Ano, a jako dá se předpokládat, že pokud by mohli, tak by dováželi stejné obilí do Afriky. No jistě. Ale je to nekorektní jednání obchodníků, samozřejmě rasistické to být nemusí, protože oni se stejně budou chovat k jakémukoliv člověku. Přesně, tak jim je to úplně jedno. Jim je to jedno. Těm korporacím je to úplně jedno, ty na to. Ale pane doktore, k tomuhle tomu obilí ještě to je váš rank v Evropském parlamentu. Já jsem se dočetl už před časem, že ukrajinské obilí na stojato skoro téměř celou úrodu koupili právě tyhle korporace na stojato dopředu. Ano, to se tak kupuje. A takže to vůbec není ukrajinské obilí, ale obilí korporací vypěstované na Ukrajině ukrajinskými námezními dělníky. Ano, a jiné korporace zase obchodní nakoupily to obilí od korporací, které ho vypěstovaly. Jo, čili Ukrajinci s tím mají málo společného, akorát, že to vyrostlo na Ukrajině, jaksi opatřeno pesticidy často zakázanými v Evropské unii nebo v množství, které není přípustné u toho obilí. Jo. Další prostě to téma, o kterém
se hovořilo v úterý na zemědělském výboru, bylo právě omezení pesticidů. No? Protože Evropská unie trvá na omezení pesticidů. Já jsem přesvědčen, že pesticidy se mají používat co nejméně. Nicméně oni se snaží zakázat úplně a já myslím, že neinformovaný občan tomu bude jenom tleskat. Teď je otázka, jestli například prostředek proti plísním, který prostě ochrání obilí před plísněmi, je špatný, nebo jestli těmto občanům, kteří nechtějí používání chemikálií, je lhostejný, že budou mít plesnivý potraviny. Budou mít dvou kus plesnivého obilí. Že obilí velmi zdraží prostě proto, že většinu ho sežerou škůdci nebo plísně. Takže je to otázka míry a oni například tvrdí, že musí být úplně zakázáno používání pesticidů v územích, které jsou chráněná. Ale taková území například v Dánsku tvoří 80% rozlohy země. Jo, čili téměř nikde by se nedalo nic pěstovat, protože by bylo riziko, že jaksi se to nedopěstuje. Jo, čili je potřeba mít nějakou míru a to je přesně to, co těm lidem, tomu Talibanu chybí, jako schopnost posoudit míru těch opatření tak, aby byla ještě přijatelná. A není to, pane doktore, tak, že oni by to i byli schopni posoudit, ale protože dostali rozkaz od páníčků, tak oni to dělají tak, jakože si to myslejí, přitom vědí, že to je kravina, jenom proto, aby tady škodili, protože je Evropa určená k zániku. Evropská civilizace. No, zase na druhé straně je třeba říci, že ty pesticidy vyrábí taky nadnárodní korporace a mají zájem na jejich prodeji a na jaksi prodloužení jejich používání. Některé byla snaha je zakázat, protože jsou reálně teda nebezpečné, ale používají se dál, protože si ty firmy prostě prosadily lobbingem, že se ty pesticidy používají dál. Ale otázka je, co by bylo, kdyby se nepoužívaly, protože existuje náhrada, existuje biologický boj, který je ovšem technologicky nejednoduchý, je drahý, ne každý ho zvládne, není to nic pro malého zemědělce, jo, nic pro amatéra, je to vysoce odborná činnost. A já uvedu takový příklad, zase nebudu tady dělat někomu reklamu, ale prostě obrátil se na mě majitel firmy, která vyrábí prostředek k postřikům, jehož podstatou je, že obsahuje mikroorganismy požírající plísně. Jo, čili je to biologický boj. No a samozřejmě existuje boj proti člověku, který přijde s takovýmhle přípravkem, protože ty konkurenční firmy, které vyrábějí ty chemické přípravky, nemají zájem o takovou konkurenci, která by je mohla vytlačit z trhu. Takže dokonce se jim podařilo dosáhnout zákazu těch prostředků s těmi mikroorganismy požírajícími plísně na dobu jednoho roku u nás. Jako on vyváží, má teda malý podíl na trhu, ale je celkem spokojen s tím, že může vyrábět a vyvážet, ale jako obává se, že bude zakázán. Jo. Protože se tady zakazují všechny. To je nesmyslná organizace. To no ne, že bude zakázán prostě proto, protože si to prosadí ty konkurenci. Korporace, no přesně, jo? Ano. Jo, čili jako a já si myslím, že to je člověk, který je hodný podpory, jo, protože on si všiml, že takový mikroorganismus existuje, podařilo se mu dosáhnout jeho průmyslového množení a prostě průmyslové výroby takového prostředku, či takový člověk by měl být vyvážen zlatem. A on je samozřejmě předmětem útoku konkurence. Je to logické, žijeme v
pokroceném světě. A navíc, já jsem si přečetl, mi věnoval ten prostředek, že ho můžu používat na zahrádce, ale on se používá 12 dekagramů na hektar, jo? Tak já tak velkou zahrádku nemám. Takže já to mám asi na 20 let, teda to, co mi dá. Ale tam je tak složitý postup aplikace, který zřejmě má odradit ty zájemce o tu aplikaci a popisuje se tam, jak je to potenciálně nebezpečný a přitom prostě ty bakterie jak si člověku neškodějí. Jo. To je to samý, pane doktore, jako když si vemte, když někdo vyrábí z přírodních léčivek, všelijaký ty léky, ne léky, takový ty podpůrný horty, tak všude tam musí být podle norm evropskými napsáno, že ty špatný tým mohou nastat kontraindikace, nebo jak tomu říká, a mohou končit až smrtí, i když se jedná o přípravek proti padání vlasů třeba, jo. Ale vyrábí to malá firmička, tak to tam musí mít napsaný podle norm Evropské unie. No jo, no tak jako dneska si koupíte deštník a najdete tam u toho na lístku, že není určen ke konzumaci, jo. No. Prostě ten alibismus dosahuje takových rozměrů. Obří, jo. Obří, ano. No nic, máme po 9. hodině. Vážení přátelé, dnešní pořad s europoslancem Ivanem Davidem skončil. Dověděli jsme se nové informace z Evropského parlamentu. Mně je líto, že není nic příjemného, protože Evropská unie nám nic příjemného nikdy neudělá. Takže já vám, pane doktore, přeju, abyste tam stále stejně bojoval, protože vy jste jeden, který hlasuje snad nejvíc z našich proti. Našich europoslanců, vy máte největší procento, víte o tom? Ne. Největší procento hlasování proti z českých poslanců máte vy? Je to možný, no. Já jsem to řešit nějakou statistiku. A k tomu bych ještě dodal, že ty darebáci ze strany Pirátů napsali, že já mám 26% absencí při hlasování. Jo. Přitom já jsem z 36 dní, kdy se hlasovalo, chyběl jeden den. To vůbec neodpovídá, je to naprostá lež. Hmm. Oni to prostě šířejí na Twitteru. Oni lžou. Převzali to například i rozhlas a řada dalších portálů tuhletu informaci s tabulkou, kde jsem uveden na třetí nejvíce absentující, ale já patřím k těm, kteří hlasují nejvíc. Já jsem tam prakticky po každý. Já jsem chyběl jednou. Jo, a ten den jsem byl v televizi Prima. Už se nepamatuju, proč jsem chyběl, možná proto, abych byl v té televizi Prima, ale prostě není pravda, že v jedné čtvrtině případů nehlasuji. To prostě je čirá lež. A je to, oni vycházeli z portálu, který platí frakce zelených Evropského parlamentu a spravují ho Piráti. Jo, čeští. Takže to je čiré svinstvo od Pirátů a čiré svinstvo od médií, které takové dezinformace šíří. Je to úplně přesně, jak se to tady dělá. Udělá se nálepka a pak si to bere jedno médium po druhé. Ano, a oni říkají, že to mají ověřeno. Ano, a stane se to. Oni to mají ověřeno jeden od druhého. Ano. Jo? Ale že ten původek je lež, no, jsou to Piráti. A podle námořního práva, jak říká námořní kapitán druhého stupně Vladimír Stadler, dosud platí námořní zákon, že Piráti se věší na ráhna. Ano. Takže vážení přátelé, Piráti námořní teda. Ano. Abychom... Ale já myslím, že by se ten postup mohl aplikovat i jinde. Ano. Takže, pane doktore, ještě jednou díky, ano, že jste vážil se. Děkuji za pozvání. A ať se vám tam v Evropském parlamentu daří a věřím, a pokud budu živ, tak budu dělat všechno pro to, abyste se do toho parlamentu příštích volbách zase dostal, protože takového poslance, který nám takhle pravidelně informuje i na svých stránkách a všude, tak to jsme neměli, takže budeme dělat všechno pro to,
pokud budeme fungovat, teda samozřejmě, pokud nám to... Budu se snažit, pokud budu fungovat. No. Ano, pokud nás nezavřou. Takže to bylo ode mě všechno, vážení přátelé. No a já se s vámi taky loučím. No a co si dáte na závěr? Víte, dáme si na závěr takovou pěknou písničku od Valdy Matušky, jak koníček pádí. Ode mě je to všechno, přeju dobrou noc.